Právě začíná aktuální magazín z Uherského Hradiště. Při jeho sledování vám přeju krásný dobrý den. Město opět pozvalo občany ke společné diskuzi. Tématem se stal diskutovaný projekt vznikajícího parku Rochus. O parku Rochus se v Uherském Hradišti mluví a jedná už dlouhá léta. Názory na něj se stejně jako projekt samotný neustále proměňují. Cílem pondělního setkání s veřejností tak bylo představit aktuální plány, které souvisí s čerpáním dotací z evropských fondů. Takže jsme veřejnosti představovali celý ten koncept, který se skládá ze 4 dílčích projektů, z nichž 3 by měly být podpořeny právě z těch evropských dotačních fondů. První částí projektu je výstavba nové přístupové komunikace. Tu má na starosti město. Druhá a třetí část se týkají dostavby 3 objektů muzea v přírodě, které je v kompetenci obecně prospěšné společnosti Park Rochus. Poslední díl, výstavba takzvaného Mařackého dvora, jde na vrub soukromého investora, tedy společnosti Synod. V podstatě se jedná o to, že ten koncept vytváří takový ten prostor pro ten PPP projekt, kde vlastně se skloubí dohromady prostředky veřejného, ale také soukromého sektoru. Jo? Takže nutnou podmínkou pro získání těch dotací je, aby soukromá investice byla v rámci toho projektu vyčleněna na jeden nebo více dílčích projektů celého konceptu. Žádné setkání týkající se zeleně se v Uherském Hradišti neobejde bez protestních hlasů. Podle ochránců přírody může muzeum narušit vzácný ekosystém parku, který je částečně i lokalitou evropského významu. Byla diskutována ještě jedna věc, pochopitelně, a to bylo přírodní hlediště, které se některým lidem nelíbí, někteří právě ho přivítali, protože dělali se tam pochopitelně i ty vlivy na prostředí, na Naturu 2000, takže EIA, SIA, to je všechno hotové. Takže i tyto případné zvukové efekty, které by měly doléhat na Mařatice, Uherské Hradiště, byly také pochopitelně nějakým způsobem vyzkoušeny, takže i toto přírodní hlediště, které by mělo mít maximální kapacitu 1500 lidí, by nemělo mít vliv nějaký na toto okolní prostředí. Koho problematika Rochusu zajímá, může si o budoucích plánech sám udělat jasnou představu, a to díky webovým stránkám parkrochus.cz, kde v sekci představení parku najde veškeré potřebné materiály. Do rozsáhlého projektu by měla směřovat téměř 100 milionová investice, přičemž 30 milionů jde na vrub soukromého sektoru a více jak 50 milionů poskytne Evropská unie. Gymnázium v Uherském Hradišti přivítalo na své půdě vzácnou návštěvu. Na první schůzku přijeli zástupci z 8 zemí světa, s kterými zdejší studenti naváží aktivní kontakty. Potrénují tak cizí jazyky a poznají kus světa. Gymnázium Uherské Hradiště se už několik let aktivně zapojuje do mezinárodního školního projektu Comenius. Ten má přinést rozšíření jazykových znalostí, ale také poznání a pochopení cizí země a její kultury. V letošním roce budou zdejší studenti spolupracovat hned se 7 různými státy světa. Jejich zástupci přijeli na první informační schůzku právě na Slovácko. Ve foaje školy je tak čekalo přivítání s ochutnávkou zdejšího folkloru. Je to projekt nazvaný Krajina jako zrcadlo a hlavním motem je, že krajina je zrcadlem lidí, kteří v ní žijí. Stejně tak jako lidé jsou zrcadlem té krajiny, která je obklopuje. Takže v rámci toho projektu dneska budou řešit celou řadu otázek, jako třeba jak je krajina vznikla, co ji nejvíc ovlivňovalo, jak zase zpětně ta krajina ovlivňuje život těch lidí a odráží se třeba v jejich životě, ve folkloru, v kuchyni. A porovnávání vlastně mezi těmi jednotlivými státy. Tentokrát se ke spolupráci přidali školy z Německa, Rumunska, Turecka, Španělska, Řecka, Francie a Portugalska. Portugalci žijí ale na Azorských ostrovech, francouzští zástupci zase na dalekém Martiniku. 30 zdejších studentů se tak má na co těšit. Je to plánované tak, že bychom v každé zemi měli mít vždycky jednu schůzku. My tady začínáme, takže tady budeme upřesňovat veškeré věci týkající se programu. A tentokrát k nám nepřijeli žádní studenti z těch ostatních zemí, ale při těch dalších schůzkách, kterých bude ještě 7, tak vždycky pojedou zástupci i studentů a hlavně studentů z těch zemí a budou prezentovat své výsledky, budou porovnávat ty věci, které do té doby vyřešili a poznávat samozřejmě i ty země hodně exotické.
Díky projektu Comenius získávají studenti srovnání na mezinárodní úrovni. Především jde ale o cenné zkušenosti, které jsou v dnešním světě k nezaplacení. Prohlédnout si domov pro seniory mohli ve středu 10. října jeho návštěvníci z široké veřejnosti. Toto zařízení se dnem otevřených dveří připojilo k týdnu sociálních služeb, které pořádá Česká asociace poskytovatelů sociálních služeb. Vystoupení dětí ze základní školy Mařatice a cymbálové muziky z uherskohradišťské průmyslovky odstartovalo program Dne otevřených dveří domova pro seniory na Štěpnické ulici v Uherském Hradišti. K týdnu sociálních služeb se domov připojil už před rokem. I tentokrát šlo hlavně o to ukázat, jak žijí jeho obyvatelé. Rádi přivítáme všechny, kteří přijdou a ukážeme jim prostory našeho domova, ať už jak naši uživatelé žijí, jak tráví volný čas, jak můžou rehabilitovat, jakou mají pracovní činnost a podobně. Obyvatelé domova, který je součástí organizace sociální služby Uherské Hradiště, mají k dispozici třeba kadeřnici nebo pedikérku. Mohou se scházet ve společenské místnosti s televizí, nechybí tu prostory pro rehabilitaci a ergoterapii. K dalším službám patří třeba vedení finanční hotovosti. O zdravotní stav seniorů se pak stará 7 zdravotních sester. Tak jdeme na pivo sem tam, na procházku, kolektiv některý je dobrý. Pracovníci domova byli samozřejmě připraveni odpovídat také na dotazy zájemců o volné místo v něm. Jeho kapacita činí 159 obyvatel v jedno- a dvoulůžkových pokojích a většinou je plně obsazená. Máme pořadník, do toho pořadníku pravidelně po 14-denních intervalech schvalujeme nebo neschvalujeme, vlastně probíráme došlé přihlášky a pokud splňují požadavky na cílovou skupinu našeho domova, tak je schvalujeme a zařazujeme do pořadníku. Průměrná doba čekání na ubytování v domově se pohybuje od 3 do 7 měsíců. V okolí Uherského Hradiště se začalo testovat nové bezpečnostní značení. Pokud se jednoduchá novinka osvědčí, objeví se tento nový prvek po celé republice. Bezpečnosti automobilové dopravy je v současné době věnována velká pozornost. Zdokonalují se bezpečnostní prvky automobilů i komunikací. Důkazem je také nový typ reflexního značení, který se v tomto týdnu objevil na několika lokalitách Uherského Hradiška. Právě Slovácko totiž bylo vybráno jako místo, kde se účinnost nového bezpečnostního prvku bude testovat. Obec rozšířenou působnosti Uherské Hradiště bylo vybráno pro realizaci pilotního projektu z důvodu zvýšení bezpečnosti silničního provozu, kdy na svodidla podél silnic 2. a 3. třídy v nebezpečných úsecích se budou osazovat tady tyto směrové tabule, které mají řidiče upozornit na nebezpečné místo. Nový typ značení je velice jednoduché nainstalovat, a to i na velmi malou plochu. Svítivost odrazných ploch je přitom natolik výrazná, že se i ze starého svodidla může opět stát účinný bezpečnostní prvek. Pomáhat by ale novinka mohla i integrovanému záchrannému systému. Každá ta cedule nebo každý ten kus toho značení má svoje unifikační číslo a pokud tyto čísla náš dispečink dostane a my si je nasazíme do našeho systému operačního, tak potom člověk, který se vůbec nevyzná v tom terénu, ale přijde k takovým svodidlům označeným touto značkou, přečte to číslo, nahlasí ho na dispečink, tak v tu chvíli náš dispečink po zadání do systému vysílá posádku přesně na místo určení. Stejnou databázi budou mít k dispozici samozřejmě také hasiči a policisté. Nové značení se objevilo hned v několika kritických místech. Zatím byly vytipovány 3 takové zkušební úseky. Jeden právě vidíme před sebou, je to silnice vedoucí z Kunovic do Hluku, pak to bude silnice Boršice Stříbrnice a pak silnice Bílovice Březolupy a Bílovice Nedachlebice. Reflexní prvky by teď měly projít 2letou zkušební lhutou. Pokud se osvědčí, mohly by se postupně objevit i ve zbytku republiky. Festival hudebních nástrojů lidových muzik zaplnil po roce Klub kultury hudbou a zpěvem. Soubory ale vystupovaly i na jiných pódiích, třeba v Mařaticích a v Uherském Ostrohu.
Soubory ze Slovácka, Valašska, ale také ze Slovenska, Chodska a Maďarska se představili během festivalu hudebních nástrojů lidových muzik. Hlavní program se uskutečnil v sobotu večer v Klubu kultury v Uherském Hradišti. Ty nástroje představujeme byť v různých pozicích, byť v různých tématech. Každý rok to téma je voleno jinak. Letos jsme si řekli, že budeme představovat muzikanty, jak umí zahrát k tanci. Totiž jak muzikanti umí hrát tanečníkům pod nohy. Hudba byla vždy spojena s tancem. Jednotlivé soubory si proto sebou přivezly také taneční skupiny a jeviště bylo víc než kdy jindy plné pestrobarevných krojů a pohybu. Festival se letos držel především Uherského Hradiště. Přesto se některé pořady konaly i v jeho okolí, hlavně v Uherském Ostrohu. Tam prezentujeme již několik let dílničku, kterou pořádá Ústav lidové kultury ve Strážnici pro dětské lidové hudby z Čech, Moravy a Slovenska. Před večerním gala programem se uskutečnila vernisáž výstavy s názvem Slovácko-Valašsko folklorní inspirace Zdeňka Hudečka. Autor obrazů sbíral své náměty třeba na Horňácku, Kyjovsku, na Ostrožsku a také na Valašsku. V rámci festivalu hudebních nástrojů, který už má 22 let, tak se snažíme vždycky v té době tady dělat nějakou výstavu laděnou folklorně, takže tady vystavovali Karel Beneš, Lenka Jurečková, Miško Eveno a další autoři. Zdeněk Hudeček sice pochází z Horňácka, ale původně se zabýval volnou a krajinářskou tvorbou. K folkloru ho přivedla zakázka. To mě tenkrát navštívil jeden pán sběratel folkloru z Hodonína a prostě nabídl mě možnost, jestli bych nechtěl zkusit ten folklor. Takže moc se mě do toho samozřejmě nechtělo, ale nakonec jsem slevil a pustil jsem se do toho. V současné době tato tématika jeho tvorbě dominuje. Pro jeho obrazy je přitom typická barevnost vycházející z krojů. Naleznete na nich také řadu osobností lidové kultury. Uherskohradišťský magazín je u konce. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit na viděnou zase příště.